Chtěli jste mít jistotu, kdyby se stalo něco neočekávaného, a to byl důvod, proč jste si pořídili životní pojištění? Nebo jste si takzvané životko sjednali k vaší hypoteční půjčce? Pokud ano, tak se vás pravděpodobně týká kauza neplatných životních pojistek, o které budeme mluvit s advokátem Přemyslem Bartošem, expertem na právo v oblasti pojišťovnictví. Přemysle, dobrý den. Dobrý den. Přemku, prosím, vysvětlete nám, o co jde v kauze neplatných smluv životního pojištění. V podstatě ta kauza je celkem jednoduchá. Před rokem 2014 pojišťovny řádně neinformovaly své klienty o nákladech a poplatcích, které byly spojené právě s těmito smlouvami investičního životního pojištění. To znamená, že ti klienti vlastně nevěděli, kolik platí na těchto poplatcích. Přicházeli o poměrně vysoké částky, desítky procent toho, co na ty pojistné smlouvy vložili. A díky tomu, že nebyli řádně informováni, tak jsou tyto pojistné smlouvy neplatné. Slyšel jsem tam slovo poplatky. Chápu správně, když bych to dokázal nazvat skrytými a neoprávněnými poplatky. Co to vlastně znamená? Ono je to vlastně spojené, protože skrytý poplatek je poplatek neoprávněný. Vy, když si objednáte nějakou službu a je úplně jedno, jestli je to pojistná smlouva, jestli je to nájem nebo jestli si koupíte zájezd, tak byste měl vědět, kolik ta služba bude stát. A v tomto případě ti klienti vlastně nebyli schopní rozklíčovat, která ta část té zaplacené částky jde na to pojištění, která část se bude investovat a která část jde do těch poplatků. A právě protože klienti něco nevěděli, tak pojišťovna není oprávněna takovéto poplatky vůbec účtovat a vede to k neplatnosti té pojistné smlouvy. O jaké typy smluv neboli tedy pojistných produktů se jednalo? Obecně jde o pojistné smlouvy, které byly uzavírány od roku 2001 do roku 2013. Týká se to bohužel velkého počtu pojišťoven. V podstatě všechny největší pojišťovny měly nějaké tyto typy pojistných smluv. Příkladem může být například produkt Profi Invest u české pojišťovny, produkty Genio a Future u pojišťovny Generali, anebo Flexi životní pojištění u pojišťovny České spořitelny, která je nyní pojišťovnou Kooperativa. Kolik asi tak lidí bylo těmito neplatnými smlouvami zasaženo? Podle těch odhadů z veřejných zdrojů v tom období 2001 až 2013 bylo uzavřeno více než 10 milionů těchto smluv, což je vysoké číslo, ale je to dáno i tím, že často se stávalo, že ti klienti měli uzavřeno vícero těchto smluv. Vím, že jsme v minulosti měli klienty, kteří měli třeba 4-5 pojistných smluv úplně zbytečně a díky tomu je to číslo takto vysoké. Jaký dopad mohla mít tato kauza na klienty s životním pojištěním právě v těch letech 2001 až 2013? Těch dopadů je několik. Jednak, jak jsem zmínil, je to ta finanční ztráta, protože jste vlastně platil poplatky, které jste platit neměl, o kterých jste nevěděl. Druhá je nějaká jistota toho pojistného plnění, protože pokud je pojistná smlouva neplatná, tak vás v podstatě nechrání a pokud vám bude něco vyplaceno na základě té pojistné smlouvy, je to bezdůvodné obohacení, takže nemáte jistotu, jestli vám pojišťovna něco vyplatí. Teoreticky, pokud je smlouva neplatná, to může chtít zpátky. A pak je tady třetí problematika daňová, kdy tyto pojistné smlouvy samozřejmě byly daňově zvýhodněny, vy jste si je mohl dát do daní, odepsat si to, ale pokud jsou ty smlouvy neplatné, tak je neplatné i to daňové zvýhodnění, pak je potřeba dodanit tyto prostředky a samozřejmě pro klienty je to velmi nekomfortní situace. Tomu rozumím. A co pro pojišťovny? Dokážou se nějak bránit a brání se pojišťovny proti těmto obviněním? Pojišťovny se brání úporně. Ta typická obrana pojišťoven spočívá v tom, že klient byl o všem informován. Klient všechno věděl, když tu smlouvu uzavíral, byly mu předloženy všechny podklady, pokud něco nevěděl, mohl se zeptat. My už jsme v rámci naší praxe se seznámili s tím procesem uzavírání těch pojistných smluv a víme, že ti pojišťovací zprostředkovatelé buď sami o těch nákladech nevěděli, anebo o nich ty klienty neinformovali. Ale v podstatě pojišťovny tvrdí, jsou to jednotlivé ojedinělé případy, není to žádný systémový problém.
Ale přitom to asi systémový problém je. Systémový problém to je, protože samozřejmě ty pojistné smlouvy jsou všechny stejné, mají stejné pojistné podmínky a tudíž jsou všechny neplatné bez ohledu na to, co si tam klient konkrétně sjedná. Ještě zaujala informace, že se to týká smluv pouze do roku 2013. Tak jak je to možný? Od 1. ledna 2014 tu máme vlastně nový občanský zákoník, nebo teď už občanský zákoník, a ten skýtá mnohem větší ochranu spotřebitelům a tudíž tento problém tím novým občanským zákoníkem odpadnul, protože už není možné postupovat tak, jak bylo postupováno do konce roku 2013. Vím, že dneska už to neplatí, ale když bychom se vrátili do toho roku 2001 až 2013, kdy se tyto smlouvy uzavíraly, tak zkuste mě jako laikovi vysvětlit, za co jsem tedy vlastně platil. Tam bude záležet, u které pojišťovny jste měl uzavřenou tu pojistnou smlouvu. Každá pojišťovna měla svůj vlastní model. Nejhůře, dle mého názoru, se chovala tedy Generali Česká pojišťovna, která při předčasném ukončení té pojistné smlouvy účtovala poplatek ve výši 15%, kdy tento poplatek nebyl uveden ani v pojistných podmínkách, ani v pojistné smlouvě a v ideálním případě vy jste se o něm vůbec neměl dozvědět. To znamená, vy jste ukončil pojistnou smlouvu, pojišťovna vám strhla 15%, poslala vám ten zbytek a všechno mělo být vyřešeno. My teprve v řízeních před finančním arbitrem, kdy jsme tam zastupovali desítky klientů, jsme z těch vyúčtování zjistili, že tam je ta 15% položka, což je tedy úplně neuvěřitelné. Další pojišťovny měly jiné způsoby, jak už jsem uváděl. Typicky to byly poplatky, které byly uvedeny v sazebnících, se kterými klient nebyl nikdy seznámen. Takovým základním a podstatným poplatkem byla asi provize zprostředkovatele, protože když s vámi někdo tu smlouvu uzavíral, tak mu za to uzavření smlouvy náležela nějaká provize. A ta provize zpravidla byla ve výši uhrazeného pojistného za první 2 roky trvání té pojistné smlouvy. Protože ty pojistné smlouvy se uzavíraly na 15-20 let a první 2 roky vy jste v podstatě platil odměnu tomu zprostředkovateli. Ale samozřejmě to je informace, kterou vám pojišťovna úplně ráda nedá, protože ta pojistná smlouva hned vypadá méně výhodně. Přičemž, když vezmeme všechny ty poplatky, tak v průměru takto klient přišel o 130 000 na té jedné smlouvě. To je částka velmi vysoká. Jak pojišťovny vysvětlují zavedení těchto poplatků, těchto skrytých poplatků? V podstatě pojišťovny tyto poplatky nějak konkrétně nevysvětlují. Když se jich zeptáte obecně, tak vám řeknou, klient byl se vším seznámen a jsou to poplatky, které souvisí s provozem té pojistné smlouvy, když to řeknu zjednodušeně. Ale když se začnete ptát na konkrétní poplatky, tak v podstatě žádnou odpověď nedostanete. Dobře. Já jako klient, který zjistím, že mám takovouhle smlouvu, mám se nějak bát reakce pojišťovny? Mám se bát toho, že ta pojišťovna proti mě bude nějakým způsobem útočit? Já bych se toho úplně nebál, protože pojišťovny nadále tvrdí, že ty pojistné smlouvy jsou bezvadné, všechno je naprosto v pořádku, takže si myslím, že není úplně pravděpodobné, že by pojišťovna někdy argumentovala neplatností té pojistné smlouvy. Na druhou stranu, pokud například půjdete do pojišťovny a budete se ptát, je moje smlouva platná nebo neplatná, tak to může mít negativní vliv na další průběh případného soudního řízení, a to s ohledem na otázku promlčení, kdy pojišťovna bude tvrdit, že jste od té otázky na tu pojišťovnu už věděl, že ta pojistná smlouva je neplatná a měl jste například uplatnit svůj nárok před soudem. Takže úplně bych tyto otázky pojišťovně nepokládal, ale nepředpokládám, že by pojišťovna řekla cokoliv jiného, než že všechno je v naprostém pořádku. Já se trošku bojím se teďka zeptat, ale podle toho, co tady teďka slyším, tak to vypadá, že pokud jsem tu smlouvu uzavřel mezi rokem 2001 a 2013, takže vlastně nejsem pojištěn. Pokud je ta smlouva neplatná, tak skutečně na základě neplatné smlouvy nemůže vzniknout vůbec nic. Je to, když to řeknu laicky, cár papíru a nejste pojištěn. Na což narážíme opakovaně v těch soudních jednáních, kdy pojišťovny se snaží tvrdit,
Dobře, tak pokud je ta pojistná smlouva neplatná, tak ale my jsme poskytovali nějaké pojistné krytí a to mělo nějakou hodnotu a to chceme, aby se započítalo na to, co po nás ten klient chce. A opakovaně ze strany soudů zaznělo, no to ale nejde, protože nevzniklo žádné pojištění. Že vy jste si možná mysleli, že poskytujete pojistnou ochranu, neznamená, že ji poskytujete. Takže ano, když to shrnu, tak jste nebyl pojištěn a pokud by pojišťovna měla tu drzost, tak by mohla v případě, že byste vznesl nějaký nárok, něco se vám stalo, nějaký úraz, tak by mohla říct, my vám ale platit nebudeme, protože ta pojistná smlouva je neplatná. Je to trošku absurdní, nemyslím si, že by to nastalo, ale teoreticky by to šlo. Takže co mám teďka udělat? Vzít všechny smlouvy, co mám doma a přinést vám je na nějakou revizi? Můžete je přinést v podstatě kterémukoliv advokátovi, asi bych je nenosil úplně do pojišťovny a případně můžete využít služeb nějakých specializovaných subjektů, například Robin platí, který vám takovouto analýzu bezplatně poskytne. Můžete našim posluchačům přiblížit nějaký příběh klienta, který byl skrytými poplatky poškozen? Tak těch klientů byla celá řada. V nedávné době mě napadá jedna klientka, která uzavřela smlouvu investičního životního pojištění Flexi s pojišťovnou České spořitelny, což je nyní pojišťovna Kooperativa. A po 12 letech ta smlouva skončila, bylo to všechno tak, jak mělo být, byla uzavřena na 12 let, takže klientka předpokládala, že když je to investiční životní pojištění, tak ty investované prostředky také něco vydělaly. A když jí přišlo to závěrečné vyúčtování, tak s překvapením zjistila, že to, co zaplatila a to, co získala, tak mezi těmi dvěma položkami je rozdíl více než 100 000 korun. Následně se dozvěděla o společnosti Robin platí, která se zabývá výkupem pohledávek neplatných smluv investičního životního pojištění a tak této společnosti zaslala tu pojistnou smlouvu k bezplatné analýze a zjistila, že skutečně ta pojistná smlouva je neplatná. A protože to byla starší paní a nechtěla řešit soudní řízení, nechtěla platit soudní poplatky, tak využila té nabídky od Robin platí a ten svůj nárok na bezdůvodné obohacení v podstatě této společnosti odprodala. Zhruba do měsíce měla peníze na účtu a v současné době tedy společnost Robin platí vymáhá ty nároky z té neplatné pojistné smlouvy u soudu. Přičemž nepředpokládám, že by nebyla úspěšná. Tak držíme palce. Řekněte mi ještě, co je při tom účtování skrytých poplatků z právního hlediska špatně. V podstatě to, že to jsou skryté poplatky, tak to je špatně. Vy, když si kupujete nějakou službu, ať už je to zájezd k moři, ať je to nájem nemovitosti, ať je to pojistná smlouva, je to úplně jedno. Vždycky byste měl vědět, kolik za tu službu zaplatíte. A v tomto případě to jasné není, protože vy víte, že každý měsíc posíláte nějakou částku, 500 korun, 1000 korun, ale už nemáte šanci se dozvědět, kolik z té částky je investováno, kolik jde na to pojistné krytí a kolik si pojišťovna nechává pro sebe, což je samozřejmě špatně. Kdybych já vám pronajal nějakou nemovitost a řekl, že budete platit nějaké další poplatky, které vám nezdělím, no tak samozřejmě byste mě s tím asi úplně nepochválil a takovou smlouvu byste neuzavřel. Ale protože je to investiční životní pojištění, velmi složitý produkt, tak vás tohle vůbec nenapadne. Jak se k celé té kauze staví stát a české soudy? Ta kauza probíhá už v podstatě více než 10 let. České soudy už se v podstatě sjednotily na tom, že ty pojistné smlouvy jsou absolutně neplatné. I ústavní soud se zastal klientů ohledně námitky promlčení, kterou ty pojišťovny vznášejí, což je taky překvapivé, když pojišťovna na jednu stranu říká, smlouva je platná a bezvadná, nevzniká žádné bezdůvodné obohacení, a v druhé větě řekne, ale kdyby vzniklo, tak už je to promlčeno, protože promlčecí doby dle starého občanského zákoníku jsou 2 roky subjektivní, 3 roky objektivní, a když je smlouva uzavřená na 20 let, tak
samozřejmě velká část už je promlčena. Máme tady Přemysla Bartoše, našeho odborníka advokáta, který se nám vyjadřuje ke kauze neplatných smluv investičního životního pojištění. Přemku, jak se mohou poškození klienti bránit? Klient, který má neplatnou smlouvu investičního životního pojištění, má dvě možnosti. Pokud odmyslíme, že by ten nad tím mávnul rukou, což částka 130 000 asi není úplně taková, kterou byste si nechal dobrovolně pojišťovně, když na ní nemá nárok. Každopádně ty další dvě možnosti jsou vymáhat ten svůj nárok soudně. To znamená vést klasické soudní řízení, což by ten klient zřejmě neměl dělat úplně sám, protože to není jednoduchá materie. To znamená vyhledat pomoc advokáta a následně uplatnit ten svůj nárok u soudu. Samozřejmě jsou klienti, kteří se soudit nechtějí být vystaveni tomu soudnímu řízení, nechtějí hradit soudní poplatky, nechtějí schánět advokáty a podobně. Pro takové klienty je tady druhá možnost, a to společnost Robin platí, která na začátku provede bezplatnou analýzu toho, jestli ta pojistná smlouva je platná nebo neplatná. A pokud je neplatná, tak tu pohledávku od toho klienta odkoupí. To znamená, že klient nebude muset řešit to soudní řízení, to si povede ta společnost sama svým jménem na svůj účet. Klient pouze podepíše smlouvu o postoupení, dostane za to nějaké finanční plnění a ta věc je pro něj uzavřená. Tedy kontaktovat pojišťovnu nebo finančního poradce byste nedoporučoval? Já bych to nedoporučoval a přijde mi to zbytečné, protože když se samozřejmě pojišťovny nebo poradce zeptáte, jestli je tam něco špatně, tak na 99% vám odpoví, že je všechno naprosto v pořádku, všechno je platné, existuje tady nějaká účelová kampaň proti pojišťovnám a vy máte naopak pokračovat v pojištění, vše hradit a nemusíte nic dalšího řešit. Což ale není pravda. Může nám to pojišťovna třeba tu smlouvu takzvaně přepojistit nebo přepsat a s novým datumem, kde už tedy... Přesně tak, to je jedna z možností, že dojde k takzvanému přesmluvnění té pojistné smlouvy, čímž v podstatě pojišťovna zpětně legalizuje ty poplatky, které nebyly řádně sjednány. A to znamená, že o ty peníze už ten klient nenávratně přijde, protože se tím podpisem v podstatě zaváže k tomu, že souhlasí s tím, že všechno probíhalo naprosto v pořádku. Klient se obrátí na společnost Robin platí, ta se výkupem neplatných životních pojistek zabývá, ale já bych chtěl vědět, co mohu očekávat já jako klient, že se potom stane. Úplně prvním krokem je právní analýza té pojistné smlouvy. Ta analýza je bezplatná a na jejím základě v podstatě Robin platí zjistí, jestli ta smlouva je neplatná nebo platná. Máme za to, že v tom období 2001 až 2013 většina těchto smluv investičního životního pojištění je neplatná, ale můžou se objevit i smlouvy, které jsou platné v nějakých jednotlivých případech, proto nelze automaticky předpokládat neplatnost, ale je potřeba provést nějakou tu analýzu, kterou Robin platí tedy provede bezplatně a následně tomu klientovi sdělí, že by měl zájem o odkup té jeho pohledávky, jaká je výše toho bezdůvodného obohacení a za jakou cenu by Robin platí tu pohledávku odkoupil. V této chvíli klient není ničím vázán, nemá uzavřenou žádnou smlouvu a je čistě na něm, jestli se rozhodne tu pohledávku Robinovi prodat, anebo jestli se rozhodne sám ji soudně vymáhat. V podstatě je to úplně zrcadlově obrácený postup, než jaký jsme tady popisovali ohledně těch pojišťoven, kdy pojišťovna vám nesdělí ty náklady, nesdělí vám ty poplatky a vy s nimi uzavřete smlouvu. Tady v případě Robin platí vám společnost Robin platí řekne, jaká je výše bezdůvodného obohacení, kolik vám za to nabízí a nechá vám nějaký čas se rozhodnout, jestli s ní smlouvu uzavřete nebo ne. Takže docela taková férovka. Je to tam čistý. Ano, můžete v podstatě s kýmkoliv tu smlouvu projednat, můžete ji vzít k advokátovi, můžete ji vzít
ke komu chcete, nechat si to projít hlavou a je jenom na vás, jestli ji uzavřete nebo ne. A když by se chtěl klient soudit s pojišťovnou na vlastní pěst, tak na co by se měl tak jako připravit? Určitě bych doporučil využít služeb advokáta, který přece jen není to úplně jednoduchá materie a bylo by dobré využít nějaké právní zastoupení s tím, že ne všichni advokáti se této problematice věnují. A pokud povede to soudní řízení, tak samozřejmě musí počítat s tím, že uhradí soudní poplatek. Pravděpodobně bude tedy hradit ty náklady na toho advokáta a v případě neúspěchu tedy bude muset uhradit náklady proti straně. Já osobně jsem zažil 2 povodně, teďka trošku mimo téma, ale nebojte se, já se k tomu zase vrátím. A při těch povodních jsem přišel o spoustu materiálu. To znamená, já jsem smlouvu fyzicky uzavřel, ale ty papíry už nemám. Tak co mám dělat teď? To není úplně výjimečná situace, protože samozřejmě ty pojistné smlouvy se uzavírají na 15, 20, 30 let a často se stává, že klienti se stěhují nebo vyhoří, něco se stane a o ty své dokumenty přijdou. Nicméně i v takovém případě lze požádat pojišťovnu, aby vám ty podklady zaslala, protože ona je samozřejmě musí mít k dispozici a následně tyto podklady jde využít stejně jako originál té pojistné smlouvy, kterou jste uzavřel. Přemku, vy osobně už jste nějaký takovýhle spor vyhrál? Ano, naše advokátní kancelář se těmto sporům věnuje už takřka 10 let a už jsme absolvovali stovky případů, stovky soudních jednání a naše úspěšnost je více než 90%. Přičemž ty neúspěšné spory, to jsou často případy, kdy nám klient například nesdělí, že od pojišťovny dostal nějaké plnění, zapomene uvést nějakou podstatnou informaci, zapomene uhradit soudní poplatek, což se také stává, ale více než 90% klientů je naštěstí spokojených a získali své peníze zpět. Takže pokud jste uzavřeli investiční životní pojištění v letech 2001 až 2013, asi byste si to měli nechat zkontrolovat od společnosti Robin Platí.